Ahoj, ahoj, zdraví vás Pavel Vojtek, hostitel podcastu Moje cesta. Vítejte v dnešní epizodě číslo 21, která se bude zabývat takovou zajímavou věcí, tajemnou, která je obsahem spousty otázek na mých chatech, které se zabývají vlastně meditací a rozdílem mezi meditací a modlitbou. Takže dnešní epizodu bych chtěl věnovat tady těmto dvěma zajímavým stavům mysli, tak bych to možná mohl jednoduše nazvat, a vlastně rozebrat takový můj pohled, co to vlastně pro nás vlastně jakoby znamená ta meditace. Jo, určitě jsme slyšeli o modlitbě, jo, to prostě spousta věřících vlastně to praktikuje každý den. Jo. Někteří to praktikují třeba jednou týdně v neděli. Jo. Já si myslím, že ten správný věřící, protože já samozřejmě se k tomu velmi rád přiznávám, že jsem věřící, vrátil jsem se k víře po tady té mojí životní etídě s uzdravením z rakoviny, spontánním uzdravením, a myslím si, že jsem udělal jednu z nejlepších věcí, kterou jsem mohl udělat, protože mi neuvěřitelně pomohla na té mojí cestě. Takže ta dnešní epizodka by se mohla právě zabývat takovým zajímavým tématem. Já bych to chtěl udělat tak, aby nebyla moc dlouhá, takže bych vám řekl pár takových mých vhledů do té situace, možná bych vám pomohl, jak se k tomu postavit a jak to třeba využít při zlepšení svého zdravotního stavu. A než se k tomu dostaneme, bych rád použil, udělal bych takový trošku jako housekeeping, jo, a rád bych vás upozornil na dvě věci. Jednou věcí je live show na Facebooku s jedním zajímavým mladým mužem. Vy, kdo se díváte na videoverzi podcastu, tak vidíte pozvánku na tady tenhle zajímavý event, kterého téma bude život po životě a večer o rakovině a závislosti na drogách. Měl by se konat 11.11.2021 v 7 hodin a jeho hostitel Juraj Sutoris by měl tady tuhle show nebo event hostit na své Juraj Sutoris show. Jo. Juraj je jeden velmi zajímavý mladý muž, který si prošel, nesnese to srovnání s rakovinou, ale já si myslím, že si prošel velmi zajímavým období, kdy byl závislý na alkoholu, na drogách a nějakým způsobem se z toho dostal. To znamená, my jsme se spolu setkali a dá se říct, že jsme hodinu a půl, skoro dvě hodiny jsme debatovali, střídali jsme se v určitých životních zkušenostech, a tak nás prostě spontánně napadlo na tom místě v jedné kafičkárně, kam já chodím rád, kousek od školy našich dětí, že prostě zkusíme udělat live show. Jo, tak slovo dalo slovo a tímto bych vás samozřejmě chtěl pozvat 11.11. na Juraj Sutoris a Pavel Vojtek live show na Facebooku v 7 hodin večer. A jak Juraj píše, říká, bude to hodně silné, povídání bude o druhé šanci, o zastavení se, o napojení na své já, rakovině. To je moje část tohohle příběhu a závislosti na drogách. To je Jurajova část. Takže to je ta první část, na kterou bych vás chtěl upozornit. No a ta druhá část je, bych vás chtěl upozornit na předcházející epizodu, která byla snad úplně nejdelší, ale nebyla nejdelší, protože bych ji chtěl mít nejdelší, ale protože to byl jeden úžasný rozhovor se zakladatelkou webu Jíme jinak, Evou Cikritovou, který bych doopravdy doporučil úplně všem lidem, které trápí diagnóza rakovina, nebo jsou v nějaké fázi remise, anebo prostě mají kamaráda, který trpí tady tímhle, anebo jste rodinní příslušníci tady tohodle, řekněme, trpícího nebo zdraví hledajícího a pacienta, tak jak říká, trošku dehonestujíc, tady tato alopatická medicína. Takže určitě, pokud jste minuli tady tuhle epizodu na podcastu Moje cesta, nebo jste se nepodívali na YouTube, nebo jste nemrkli na web mojecesta.org, tak se určitě mrkněte, dejte si to do sluchátek a můžu vám říct, že to určitě stojí za to. No a teď už bychom se mohli vlastně dostat k té věci zajímavé, spirituální, já nebudu říkat až úplně mystické, ale spirituální, a to jsou vlastně ty dvě slova. Začínají obě dvě na M, a jedno je meditace a druhá je modlitba.
Já samozřejmě uvedu to, že v mém minulém životě jsem prostě absolutně jako nic takového prostě nepraktikoval, neměl. Jo? Já jsem pokřtěný katolík, jo? Já jsem ale nepraktikoval vůbec nic. Já bych řekl možná 45 let, jo? Možná od mého křtu, jo? Protože jsem měl tátu silného ateistu a tak asi, jak to má spousta z vás, ten rozpor byl tak velký, že jsem prostě si k tomu, k té víře, jsem si nenašel cestu, nicméně musím říct a musím uvést na začátku, že ta víra byla jeden ze základních kamenů mého uzdravení z rakoviny. Ta víra, návrat k víře, jo, a víře v moji víru, jo, protože to není nějaké, jako že bych prostě někam chodil a tam se jakoby modlil a teď si myslel, že se jako něco stane a to tak prostě není. Jo. Při těch mých zážitcích mimotělních prostě to ke mně přišlo jako úplný základ a potřebu každého z nás prostě si uvědomit, že jsme součástí tady tohohle obrovského koloritu, a který prostě nemá jméno a nikde nezačíná, nikde nekončí a nevzniká ani nezaniká. To je prostě něco, co tu je. Je to ta oblast toho obrovského vědomí našeho společného, té neviditelné vyšší moci nebo inteligence, která a my jsme s ní prostě propojeni nezatržitelně a neoddělitelně. Jo? A ti z nás, kteří si říkají různými slovy, jako by ateisti, jo? Nebo já nevím, nejhůř jsou na tom dialektičtí materialisti, jo? To jsou úplní blázni. Jo? Kteří prostě věří jenom tomu, na co si můžou šáhnout. A teď samozřejmě tady touhle jako modlářskou částí, jo, takovou zvláštní dogmatickou částí, je úplně prosycená naše latinská civilizace. A taky vidíme, kam to vede. Jo. Tyhle dny jsou plné šílenství a přitom by stačilo jenom trošku se vrátit k té víře. Jo. Trošku by se, jako chtělo by to trošku se vrátit k tomu našemu křesťanství, protože my jsme vyrostli z křesťanství, anebo pokud chcete, tak judaismu, jo? Protože z judaismu všechno začalo, i to křesťanství vlastně. Ježíš vlastně byl žid, to vyšlo to vlastně z judaismu, takže trošku se vrátit k těm starým kořenům a nemusíme jít až k Mojžíšovi na těch 500 let před naším letopočtem. Ale stačí se jenom naladit na tady tuhle vlnu toho obrovského takového vědomí. Jo? Té, jak já říkám, jak ke mně přicházely ty miliony terabajtů, které někdo tomu říká akašistická knihovna, někdo toho tomu říká, každý tomu říká prostě nějak jinak a požádat si o ty určité odpovědi, jo, v těch našich svízelných situacích a neblokovat to, co k nám přichází, což se děje v 90% případů všech ateistů a tady těchto rozumářů a dialektiků a scholastiků, jo, to vidíme, že to je prostě teď úplná jako pandemie tady těchto jakoby bádalíků a takových zvláštních jako rozumářů, ale a hmoťáků, jo, jak já říkám, s respektem, jo, protože já jsem býval jeden z nich. Jo, a jsem velmi vděčný, že ten můj život se změnil a že vlastně to, co ho změnilo, byla ta rakovina. Změnila ho k absolutně lepšímu. A pokud se vám to bude zdát jako doopravdy divné, tak si poslechněte si tu epizodu číslo 20 a to je ta epizoda o těch 70 minutách, které změní život každému člověku s diagnózou rakovina. Tam je to všechno v těch 70 minutách popsané. Takže já o meditaci jako takové, a potom se následně dostanu k tomu srovnání s modlitbou, jak já to vidím jako věřící, jako křesťan. Já o meditaci velmi, velmi mluvím v mém online kurzu Moje cesta ke zdraví a mluvím v něm ve dvou jeho sekcích a ta první sekce nebo první část je o čistá duše a v té druhé části je to vlastně kvalitní spánek, jo, protože to, tyhle dvě neoddělitelné části protokolu Moje cesta nebo pentagramu zdraví, který se skládá z pěti částí, pentagram proto pět částí a to je o čistá těla, o čistá duše, pravidelný pohyb, kvalitní spánek a dát všechno do pravidelného života, tam jsou právě ty dva elementy takové mystické. Jeden je víc mystický, to je ta očista, to našeho nehmotného těla, duše, já bych to nechtěl rozebírat, ale určitě si pusťte nějakou jinou epizodu, abyste věděli, co tím myslím, tou duší a tím nehmotným tělem. Ale velmi o tom mluvím tady těchto dvou velmi důležitých částech protokolu cesta. A já bych začal u té jakoby první, to je ta očista těla, protože vy doopravdy potřebujete
se uklidnit, potřebujete stišit myšlenky, jo? Potřebujete se dát do toho klidu a v tom klidu najít ty otázky a najít ty odpovědi na to, co požadujete, co vás trápí v tom životě. A právě k tomu slouží tady tato meditace, kdy vlastně lidi se ptají, no, nebo zkoumají, jaký je teda smysl té meditace. Já říkám, že ten smysl té meditace není, jakoby, aby nám bylo jakoby líp, aby jsme primárně se zbavili všech starostí. To tom vůbec žádný smysl meditace není, ale je o tom, abychom stišili myšlenky a abychom z těch situací, kterým čelíme v tom daném momentu toho života, aby jsme si s nimi uměli poradit, jo? Protože všechno je to o percepci, jo? O vnímání té situace, jo? Protože někdo může vnímat včelu jako někoho, kdo nás může píchnout a může z toho být nějaký anafylaktický šok a tak dále. No a někdo vnímá včelu jako perfektní stvoření, které dává med. Jo? A takže je to všechno o tom našem vnímání, takže já vlastně o té meditaci, o té stišení té naší mysli a je to o tom stišit ty myšlenky v té první fázi a ti z nás, kteří se už dopracováváme k tomu, že je umíme zastavit a že je umíme úplně vyčistit. Při té meditaci, ono nám to trvá chvilinku díl, než se do toho stavu takové zvláštní euforie dostaneme a věřte, že v tomhle stavu té prázdnoty a nicoty k vám právě přichází ty odpovědi, které potřebujete a to je základní smysl meditace. Sklidnit myšlenky, uklidnit se, posadit se třeba i do toho tureckého sedu anebo si lehnout na záda. Někdo si rád pustí nějakou meditační muziku, jo? Já někdy jo, někdy ne. A prostě vyslat tu energii toho ticha a tím tichem, jo, tou prázdnotou vám prostě budou přicházet ty odpovědi na ty otázky, které potřebujete vědět v té dané situaci, v které se nacházíte. Takže ta meditace vlastně není o aktivní rozmluvě s někým. Jo? U věřících je to Bůh. U jiných věřících je to, může to být někdo jiný, jo? Ale vesměs my všichni máme jednoho, který vlastně stojí nad náma a nad vším. Jo? A ke kterému rozmlouváme, jak k tomu se dostanu dál potom té sekci modlitby. Takže doopravdy ta meditace, pokud nic, tak je to vždycky o stišení mysli a úplném sklidnění. A v téhle fázi meditace to je mimochodem nejsilnější jakoby část nebo jakoby prostor, v kterém vlastně regeneruje náš imunitní systém. Jo? Naše tělo se vrací zpátky k vitalitě. Jo? A pokud tomu někdo nevěří, zkuste to. No a takže tohle jsme probrali takovou tu velmi, já bych se to nechtěl o tom rozebírat, možná se k tomu dostanu v dalších podcastech, takže teď jsme se vlastně pobavili trošinku o té očistě jakoby té duše, kdy my potřebujeme vidět ty odpovědi na to, co nás trápí, proč se pořád dostáváme do stejných věcí a to nevždy vyčteme z knížek, jo, nebo nevždy je nám to schopný někdo sdělit, jo, ale já říkám, že ty informace nám chodí z toho prostoru, jo, jenom prostě sobecký, nadutý a ješitný, jo, a člověk s pýchou, prostě k němu nemůže nikdy nic přijít, jo, takže se prostě odprostíme od tady těchto jakoby emotivních stavů, jo, té nenávisti, závisti, jo, a těm všem hrozným, jako škodlivým stavům a nechme ten vesmír, nechme tu vyšší inteligenci, nechme toho, k tomu, komu někdo říká Bůh anebo duch, nechme nám vyslat ty zprávy prostřednictvím něčeho. Takže to je něco o vlastně mém pohledu na meditaci. Já teda mám tu meditaci, já to nemám tak jako zaškatulkované. Já medituju za chůze, jo? Já medituju za běhu. Jo? Já medituju, když jdu za psem. Jo? Může se stát, že prostě připadám někdy někomu jako mimozemšťan, ale já doopravdy prostě poslouchám tu hudbu, rajskou hudbu tady tohohle prostoru a vycítím z toho prostoru vlastně, co bych mohl a měl udělat. Jo? Jaké mám ty varianty, jaké mám ty možnosti, takže zkuste to. Poslechněte si části té mojí videogalerie anebo se podívejte na online kurz Moje cesta ke zdraví a tam narazíte mnohokrát o tady těchto dvou fenoménech, modlitby a meditace. Zkuste to. No a samozřejmě, když se bavíme o té meditaci, tak samozřejmě
ještě jedna část toho pentagramu zdraví, toho protokolu Moje cesta, kdy se dost intenzivně setkávám já v tom stavu té mysli, jo, a toho ducha, té meditace, a to jsou předspánkové rituály, kdy prostě si jdu, vlastně já mám velmi striktní předspánkové rituály, kdy 3 hodiny před spaním absolutně nejím, jo. Nepiju kafe, nepiju alkohol, jo. Výjimečně jednou za měsíc si dám deci vína červeného s manželkou, nebo 2x za měsíc, jo. A velmi, velmi, jo, čtu knížky, jo. Nedívám se vůbec na televizi, to úplně vypínám, to už u nás televize jenom někdy, když se chci na ty blázny podívat, na ty televizní noviny, jo, když třeba jíme, no, tak se jako ze srandy na to podíváme, co zase vymysleli za nové nařízení, jako teď. Jo, zase už chtějí dát prostě dětem jako respirátory v průběhu vlastně školní výuky, a všem pracujícím vlastně je jako zamordovat zaživa, jo, tím, že budou muset být v respirátorech. No to prostě jednou, já říkám, že ta doba jednou dojde k tomu, že všichni tyhle lidé sklidí, co zaseli, to tak prostě je ten zákon odplaty nebo příčiny a následků, nebo jak mu říká zákon karmy, ten prostě funguje, takže já jim vůbec nezávidím, mám s těma obrovský soucit s tady těma tyranama a myslím si, že to, co oni zažijou na té bráně toho přechodu z tohohle světa do toho světa jiného, jo, kde kam všichni směřujeme, tak si myslím, že to bych jim vůbec nepřál. A oni si to nedokážou představit. Takže teď se vrátím se k tomu, k těm předspánkovým rituálům, kdy já velmi dbám na to, abych šel do postele, velmi uklidněný. Jo, a mám tam dvě druhy takových jakoby procedur, takových meditací. Jo, jedna je meditace o tělu a jedna je jenom dýchání. Takže kdo to budete chtít, zase se podívejte na to a tam pochopíte, co je to vlastně taková jakoby ta meditace. No a teď vlastně, kde je ten rozdíl mezi tou meditací a modlitbou, jo? Možná třeba někdo s tím nebude souhlasit, někdo řekne, Pavle, ty to máš nějaké trošku popletené a je to úplně jinak, jo? A já říkám, ty to nevadí, jo? Každý, ať si vlastně vysvětlíme tady tyhle jevy nebo tyhle fenomény tak, aby nám vyhovovaly. A pokud nám to přináší klid na duši a pokud nám to přináší zdraví, jako já jsem nebyl, teď už to bude skoro jako 4 roky u doktora. Nebyl jsem nemocný ani jednou. Jako měl jsem 2x za ty 4 roky něco, jako že jsem trošku jsem začal jako smrkat třeba 1-2 dny. Jo? Nebo ani nějaké jiné nemoci, nebo tady tenhle jako srandovní covid. Jo? No to je spíš K.O.V.I.D. Jako K.O.V.I.D. Jo? Ne covid. Jo? Jenom to nikdo neumí dešifrovat, takže to vůbec jako nepřipadá v úvahu. A právě k tomu mě pomáhá i ta modlitba. A ta je na rozdíl od meditace, kdy my přijímáme informace z toho prostoru. Kdy my přijímáme vlastně ty odpovědi, jo, ve formě určité energie, která se v našem mozku nějakým způsobem přetransformuje do vjemu, do vnuknutí, tak ta meditace je zase rozmluva s tady tím prostředím. To je aktivní rozmluva člověka s tím, čemu my říkáme vědomí, univerzum, vesmír, a zase říkám duch anebo Bůh. Takže to je aktivní prostě a já doporučuji všem, aby ta rozmluva vlastně nebyla jenom o takovém, já nechci říct jako žadonění toho a prosbám a udělej to, abych měl nové auto a udělej to, aby mě povýšili. Jo? Ne, mělo by to být děkuji ti za to, že se můžu snažit, abych získal to, co vlastně já už cítím, že mám. To znamená, děkuji, že už jsem tam vlastně, kde bych chtěl být. To znamená, už se ocitněte v tom stavu toho, té vlastně modlitby vyplněné. To znamená už, a prožijte to. Jo. To znamená, pokud si přejete povýšení v práci, tak zaprvé proto něco udělejte. Jo. Chovejte se slušně, makejte, ukažte, že jste platným členem týmu a vyšlete tu informaci ven, jo. Pomodlete se, anebo udělejte tu jakoby meditaci ven, vykomunikujte si s někým, s něčím, to, že a poděkujte za to, že už jste na tom místě, kde byste vlastně chtěli být. Jo. To znamená, žijte tou modlitbou už v tom čase, kde byste chtěli být. Ne, já bych prosím tě chtěl, abych byl tohle. To znamená, já mám rád obě dvě tady tyhle části, tady tohle procesu. Jak tu meditaci, tak tomu, čemu já říkám modlitba. Já, a,
A lidi říkají, no já na to nemám čas a já nevím, kde bych měl jako tu, jak to mám udělat, já jsem možná v práci a když nejsem v práci, tak ještě tohle a ještě zajdu s chlapama na pivo a já jsem říkal, i ta modlitba nebo ta meditace, to je otázka 5 minut, jo, to prostě je potřeba jenom stěšit se a buď přijímat, anebo vysílat a děkovat. A děkovat od rána do večera, dělat to 5x, 6x za den a být vděčný a být pokorný. Já neříkám, že je potřeba být vždycky skromný, protože ta skromnost někdy nebývá úplně jako to nejlepší, ale ta pokora, jo. Ta pokora k tomu všemu a přijmout to všechno, co se děje, protože my nikdy nevíme, že to třeba i příkoří, jaké my vidíme, že zrovna není k tomu, aby nebylo příkoří ještě větší, jo. A že všechny ty věci, třeba takové těžké, které se nám dějou, že jsou právě proto, aby jsme si to uvědomili a už tu chybu nedělali. No samozřejmě, většina z nás takhle vůbec neuvažuje a oni říkají, to je hrozný a všichni jsou proti mně a táta je proti mně a šéf je proti mně a moji kolegové stojí za úplný prd. Jo, a, to, a jak já to mám dělat? A Anželka, ta už se mnou jako neto. A děti, no, to je, čiž, ty vůbec, ty furt čumí furt do mobilu a hrajou ty, no, a co já mám dělat? No a tak a kde jako ta otázka, co já jsem udělal pro to, abych mohl, aby ty děti se chovaly jinak. Co já jsem udělal pro tu manželku, abych se o ní někde postaral, nebo abych se jí věnoval, abych řekl, jak jí to sluší. A co jsem já udělal v práci jenom tak? Jo? Prostě jenom tak udělat, protože tu práci mám rád. Jo? Takže, a to už je ale o jiných tématech. Takže to je dneska taková jenom velice kratoučká epizodka. Vlastně na základě nějakých dotazů, které bývám různě, tak jsem si říkal, že bych mohl na to téma promluvit, už jsem to měl v zápiskách dlouhodobě, že ty témata, ty meditace a modlitby prostě rezonují v té společnosti, protože ty lidi jsou zoufalí. Já to vidím kolem sebe a to je zoufalství nejenom fyzické po tady těch různých jako procedurách, oni tomu říkají různě vakcinace, očkování, což bude samozřejmě to bude ještě horší a mnohokrát to bude horší, jo. Jenom si to lidi neuvědomují, ale jsou zoufalí psychicky z toho zavírání, lockdownu, nejistoty, těch roušek, jo, které prostě mají lidi na sobě skoro pořád. Jo. Teď se to naštěstí uvolnilo, ale ten blázen, jo, ten, co tam je na tom ministerstvu, už zase prostě tady jako jásá nějaké ty naučené věci, které od někud jenom převzal a jenom to převyprávívá. Takže už nás čekají nějaké další hrůzy a ten nápor na tu psychiku. A teď navíc v tom období toho podzimu, kdy je vitamín D míň, sluníčka je míň, prostě ta imunita je taková utlumená, oslabená, jo. A to nebudu říkat, jaká je imunita u těch lidí, co se nechali naočkovat, to je. O tom nebudu radši ani mluvit, nebudu nikoho radši ani děsit, takže ale pořád se s tím dá pracovat, dá se pořád dodávat vitamin C-čko, D-čko, zinek, jo, prostě aktivně fungovat, jo, snažit se mít pozitivní náladu a ono ze všeho se dá dostat, jo. Takže je to, přicházíme do takové zvláštní doby a já si myslím, že možná pro některé z vás ta meditace a ta modlitba si najde prosto, najde si čas v tom vašem denním rytmu. Zamyslete se doopravdy nad tím, zkuste si to ještě jednou poslechnout, tady tohle. A nebo se podívejte na můj online kurz Moje cesta ke zdraví, který vlastně pojednává o té mojí změně osobnosti, o toho uzdravení z rakoviny. Z navrátivší se rakoviny v její terminální fázi. Jo, a uvidíte, že prostě uděláte si, tak jak si uděláte čas na určité cvičení, někdo mu říká yoga, já ho mám každý den. Jo, tak si uděláte, najdete si těch 10-15 minut denně. No tady tohle, na tu rozmluvu sám se sebou, jo, s tím věčným bytím a budete poslouchat to, co vám vlastně říká tady ten prostor, jo, který je spravedlivý pro nás, pro všechny. Takže to bylo dneska asi 23-4 minut o dvou zajímavých fenoménech, modlitby a meditace, jaký je rozdíl a co pro nás můžou, co jimi můžeme získat. Jo? A samozřejmě já vždycky říkám na konci, pokud samozřejmě takovéto rozhovory vás zajímají na takové někdy i oduševnělé témata, tak se prostě si klikněte a objednejte si podcast Moje cesta, abyste věděli, když vyjde nová epizoda. Jo? Můžete se podívat na Telegram, jo, Moje cesta, tam si můžete taky objednat novinky a vůbec nebudete muset brouzdat po webech a budete vědět, když něco nového vyjde. No, anebo se podívejte na YouTube kanál Moje cesta, protože všechny tyhle podcasty jsou taky ve formě
videokastu, takže mě uvidíte, jo, já sem tam něco ukážu, ale většinou ne, většinou to je jenom o té energii nás, aby jsme se viděli, aby ta energie proudila. Takže ještě jednou vám děkuju. Děkuju vám za to, že jste poslouchali tuto epizodu. Děkuju, že posloucháte jiné epizody a děkuju, že o tom říkáte i lidem stejně smýšlejícím, protože jediným cílem tady těchto epizod podcastu je navést lidi na cestu uzdravení i třeba z tak těžkých diagnóz a prognóz, jakou je rakovina a různé jiné nevylečitelné nemoci, anebo třeba alkoholismus, anebo třeba drogové závislosti. Takže ještě jednou děkuju. Zamyslete se nad tím, o čem jsme dneska mluvili, a v případě, že budete cokoliv potřebovat, tak mi třeba napište na jednu z mých komunikačních platform. Takže budu se těšit na další setkání s vámi. Těším se na slyšenou a zdraví vás zdravý člověk Patrik a hostitel podcastu Moje cesta. Mějte se, držte se, přeji vám všechno.